Ahoj, kamarádi. Pš, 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 pš. Neprozraďte mě. Vy už jste asi na pomlásce byli, ale já ještě ne. Takže tady číhám na majdu. Pš, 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 pš. Ahoj, holčičky. Ahoj, kluci. Vítejte v kouzelné školce. Neviděli jste někde Františka? Podívejte se, co jsem si na něj nachystala. Ten bude koukat. Koleda. Majdo? No, Majdo? No. Na co máš tu pomlásku? Hádej, ale můžeš jenom jednou. Ne. Majdo, to nemůžeš. Holky s pomláskou přece nechodí, jenom kluci. Ale u nás je to tak, že dopoledne chodí kluci s pomláskou a odpoledne zase holky s pomláskou, aby to bylo pěkně vyrovnané. Půl na půl, rozumíš? Ne, ty nejsi kluk, Majdo, ty nejsi kluk, ne. Ale, víš ty co, kde jsi? A, tamhle jsi. Když jsme tady oba a máme oba pomlásky, tak se vyšleháme navzájem, co ty na to? Dobře, tak jo, ale tak jenom trošku, tak něžně, ano? Jasně, jenom zlehinka. Dobře. Hody, do provody, dejte vejce malovaný. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám jste se jílí. Tak, Velikonoce máme za sebou a můžeme vítat jaro, protože Velikonoce jsou také svátky jara. Hurá, začne být teplo, budeme zase jezdit na kole, nebudeme se už muset balit do svetru, šál, punčocháčů a rukavic a budeme se koupat. Já se tak těším, Majdo. A pomlásku si schovám zase na příští Velikonoce. Počkej, to si nemůžeš schovat, protože pomláska musí být vždy z čerstvých proutků. A proč? Podívej, vždyť je pořád hezká. Tady hezká sice je, ale právě když je z čerstvých proutků čerstvě natrhaných, tak nám dává tím šleháním sílu. Aha. Protože kdyby ty pruty byly staré, tak ztratí veškerou kouzelnou moc. Aha, no já chci být zdravý a silný, tak já ji vyhodím a za rok si upletu jinou. Počkej, ty jsi hned se vším hotový. Jaké vyhodím? Ukáž, pojď mi ji. Jestli je ta pomláska opravdu z čerstvých proutků, tak bychom ji mohli zasadit teďka někdy na jaře do hlíny a počkat. Třeba nám do příštího roku vyroste strom, tedy v našem případě vrba a budeme mít další čerstvé proutky za rok. Výborně, tak jo, Majdo, tak to uděláme hned tak po školce. Ale počkej, Majdo, nezapomněla jsi na něco? Myslím si, že ne. Říkala jsem, vlastně jsem zapomněla. Musíme samozřejmě ty proutky zalévat. Ne, Majdo, já myslím něco jiného. No poslouchej, hody do provody, dejte vejce malovaný. Jo, ty chceš koledu, ty můj koledníku. Ano. Vajíčko? Tak jo. A nebude ti vadit, když to vajíčko nebude malované, ani bílé, ale takové krásné, voňavé, čokoládové. Čokoládové, no čokoládové vajíčko mám nejradši a hned se do něj pustím. Počkat, Majdo, no. Majdo. Poslouchej, když z pomlásky může vyrůst strom, tak z vajíčka tedy vyrostou kuřátka, viď? No, já ti člověče nevím. Myslíš si, jakože když by si to vajíčko vyseděl, tak kdyby to bylo opravdické vajíčko, tak z něho může vyrůst kuřátko. Mm-hmm. Kuřátka nám vyroste slepička a ta nám bude snášet zase vajíčko. No to právě. Je pravda, ale tohle je čokoládové. No, ale z tohohle by právě mohla rovnou se vyklubat slepička, která by rovnou snášela čokoládová vajíčka, víš? Hurá, já budu mít spoustu čokoládových vajíček, hurá! Tak tohle jsem ještě nikdy neslyšela. No tak já budu třeba první, kdo takovou slepičku bude mít, je... Majdo, pomůžeš mi, prosím? No dobře, tak tady máš vajíčko. Dobře. A musíš si na ně hezky sednout jako slepička.
Dobře. A hezky ho zahřát. No. Ano, no, tak se předveď, no. Já ho zahřeju, tady si sednu no. na něj, třeba tady na tom právě polštářku, to bude dobré. Jo. Tak. A budu na něm sedět, dokud se z něj nevylíhne malá slepička, co bude snášet čokoládová vajíčka. Jsi si úplně jistý? A to bude chviličku trvat? Jo, já to vím, ale jak se říká, trpělivost čokoládu přináší. František má asi jako vždycky pravdu. Mm-hmm. A co my? No tak my budeme trpělivě čekat a přitom si pustíme pohádku. Co vy na to? Ach jo. To jsem si nemyslel, že to sezení na vajíčku je tak těžká práce. A hlavně taková nuda. Všechno mě bolí. Jo. Majdo, já jsem úplně stuhlý. A kdo tady říkal před pohádkou, že trpělivost přináší čokoládu? Ano, to jsem říkal. Jenom, že teď bych se potřeboval malilinko protáhnout. Aha. Ale to vajíčko nesmí vystydnout, víš, Majdo? Tak nemohla bys mě prosím na chviličku vystřídat, Majdo? Já? No, ty budeš moc hodná. Já se jenom proběhnu kolem školky, ano? A neboj se, já se pak s tebou rozdělím o čokoládu. Tak to víš, že ti pomůžu a ráda. Teda, viděli jste to někdy, představte si, že bych si na to vajíčko sedla. Teď by z něho byla čokoládová placka. On si ten náš František, no tak já ho překryju polštářem, tak. On si totiž ten František opravdu myslí, že snad z toho vajíčka mu vyroste slepička a bude snášet čokoládu. Kdo to kdy viděl? Tak, vajíčko ovšem je zahřáté. No a co my? My si budeme na něco hrát. Co vy na to? Co to bylo? Slyšeli jste to? Jejda! Že mě chce sežrat nějaká pravěká příšera. Cože? Sežrat a proč? Já se jenom protahuju. Ve vajíčku jsem byl totiž pěkně namačkaný. Počkej, ty jsi se vydám vylíhl tady z toho čokoládového vajíčka. No jasně. Myslíš, že jsem spadl z nebe? To je dobře, no tak promiň, já se jenom trošku divím, protože nám tady většinou se z vajíček líhnou kuřátka, víš, a my tu slavíme Velikonoce, máme velikonoční vajíčka a pak také slavíme, že už konečně přišlo jaro. No jo, já jsem taky takové kuřátko, jenomže dinosauři, víš, co pak se ti nelíbím? Ale tak to víš, že se mi líbíš a moc, ale co teď s tebou, víš co, tak pojď ke mně. Pojď. A koukneme se spolu na pohádku. To my tady tak ve školce děláme. Hurá! Řeknu vám, jednou za rok si dát čokoládové vajíčko. Stojí za to. Ňam. Ale musím se přiznat, že stejně mám raději ta obyčejná, co nám snáší slepička, když si je uvaříme. Majdo, a proč? Proč? No proč? Protože jsou dobrá, protože jsou zdravá a navíc se z nich dá čarovat. Cože? No. Čarovat? No jistě, podívej se, můžeme si třeba z vajíčka udělat houby. Cože? To přímo muchomůrky. Ne, to není možné, vajíčka jsou přece vajíčka. Tak se dobře podívej, hele. No. Vidíš ty nožičky? To jsou právě vajíčka. Aha. Pak jsem vzala rajče, trošku jsem ho seřízla, tady nám musí pomoct rodiče. Udělala jsem z něj klobouček a malinka to žerve a udělali jsme puntíky a máme houbičky. No a k tomu si namažeme chléb s máslíčkem, to máme taky nejradši. Ovšem, když tady máme ta vajíčka, tak to můžeme ještě takhle vylepšit. Podívejte se, a máme sluníčkovou svačinku. Ta se mi líbí. No tak já už ti věřím, Majdo, a můžu prosím ochutnat, prosím. Rozhodně, já ti přeju dobrou chuť, ale počkej, Františku, nejprve se rozloučíme. Takže, kluci a holčičky, my vám přejeme veselé Velikonoce a uvidíme se zase zítra. Mějte se fanfárově, ahoj!